long one. One long. Je na top midu, asi. Asi je top mid, kámo. Ačko site, já jsem... Ačko site. Je short asi. Bomba je na shortu. Já nevím, jak se tady skáče na to. Tady normálně. On se běžel na site, už teď už můžu utíkat. Dobrý závěr. Tak to bylo hovno, kámo. Ej, on normálně to nešel na ten, chápeš, až na to proti, ty. No ještě, že jsem neutíkal, bo. Ještě, že jsi neutíkal. Ale to jsi mu dobrý, jako on tě tam taky nečekal. Myslím, že chystaj, bé, chystaj. Já, ví, many. No, konečně. Cípni taky. Buzerant, ty vole. Normálně jsem ho sundal do nohy přeze. Mrtko. Nikita, ty jdeš jak pila, bráko, ti říkám. Almost made MVP. Já už toho mám totiž dost. Já vezmu USPčko na to AWO prostě. No, a tady máš ten buzerant. Kde ještě jeden, jo, poslední. Na vidu. Ale ten tvoje, Je bečka. Hej, vole, Nikita, do píči ESO.